Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Myslíte si, že znáte historii? Dnes vám prozradím tajemství, o kterých se ve škole rozhodně neučilo. Připravil jsem pro vás výběr těch nejbizarnějších historických událostí, které vás šokují a donutí přehodnotit vše, co jste si mysleli, že víte. Orchidelirium. Orchideové delirium, známé jako orchideománie, bylo intenzivní a často obsedantní okouzlení orchidejemi. To zachvátilo Evropu a Severní Ameriku ve viktoriánské éře, zejména od počátku 19. do počátku 20. století. Její počátky lze vysledovat v době, kdy evropští badatelé a přírodovědci začali objevovat a dokumentovat obrovskou rozmanitost orchidejí v tropických oblastech. Zveřejňování podrobných botanických ilustrací a popisů těchto exotických rostlin zaujalo především bohaté Evropany. S rostoucí poptávkou po orchidejích sponzorovali bohatí sběratelé a botanické zahrady výpravy do vzdálených koutů světa, včetně Jižní Ameriky, Jihovýchodní Asie a Afriky. Tyto výpravy byly plné nebezpečí, protože se lovci orchidejí při hledání nových a vzácných druhů potýkali se zrádnými terény, tropickými nemocemi a nepřátelskou divokou přírodou. Aukce orchidejí se staly vysoce konkurenčními akcemi, na níž byli bohatí nadšenci ochotní zaplatit za vzácné exempláře obrovské částky. Někteří sběratelé vynakládali extrémní úsilí na ochranu svých cenných rostlin, zaměstnávali ozbrojené strážce a stavili důmyslné skleníkové systémy, aby vytvořili dokonalé podmínky pro pěstování. Jednotlivé rostliny měly někdy dokonce vyšší cenu, než by většina běžných občanů vydělala za celý život. Posedlost orchidejemi však vedla k významnému pokroku v zahradnictví. Zahradníci a botanici vyvinuli metody pěstování a křížení orchidejí, což vedlo k vytvoření nových odrůd. To vše však mělo i temnější stránku, neboť neúnavná snaha o získání nových orchidejí často vedla k nadměrnému sběru, což vedlo k úbytku a v některých případech k vyhnutí některých druhů. Vášeň viktoriánských nadšenců pro orchideje položily základy moderního orchideového průmyslu. Orchideje však díky své složité kráse a rozmanitosti zůstávají jedněmi z nejoblíbenějších a nejrozšířenějších skupin rostlin. Až tedy příště nějakou uvidíte, vzpomeňte si, jak před několika sty lety mohla být klidně nejcennější věcí v domácnosti. Líbí se vám video? Like a odběr mě podpoří v tvorbě ještě lepších videí. Olympijský maraton St. Louis v roce 1904. V dnešní době jsou olympijské akce pečlivě organizovány a úředníci dohlížejí na jejich správný průběh. Tak tomu ale vždy nebylo. Olympijský maraton St. Louis v roce 1904 se například zapsal do historie jako jedna z nejbizarnějších a nejkontroverznějších olympijských akcí, které se kdy konaly. Konal se během letních olympijských her 30. srpna 1904 a byl to vyčerpávající závod po prašných nespevněných cestách se 7 kopci a ostrými zatáčkami. V den závodu se teplota vyšplhala na 32 stupňů Celsia a byla vysoká vlhkost vzduchu. První problém nastal kvůli nedostatku vody pro běžce. Částečně to byl záměr, protože organizátor závodu James Sullivan chtěl provést výzkum záměrné dehydratace a jejího vlivu na sportovní výkon, což zjistil velmi rychle. Díky pouhým 2 stánkům s vodou na začátku závodu trpělo mnoho běžců silnou dehydratací. To byl hlavní důvod, proč z 32 startujících závod dokončilo pouze 14 běžců. To však nebylo vše, co se pokazilo. Prvních 14 kilometrů vedl závod americký zedník Fred Lords, ale začal trpět křečemi a tak se nechal svést autem. Asi po 17 kilometrech se osvěžil, znovu se zapojil do závodu a rychle proběhl cílem, přičemž byl zpočátku prohlášen za vítěze. Jeho podvod však byl rychle odhalen a byl diskvalifikován, což vedlo k jednomu z prvních velkých skandálů v olympijské historii. Také pozdější vítěz, Thomas Higgs, se při svém vítězství potýkal s určitou kontroverzí. Jeho trenéři mu podávali směs stimulantů a brandy, což by dnes bylo považováno za nedovolený doping. Přestože byl značně oslabený a sotva chodil, dopotácel se s pomocí trenérů přes cílovou čáru, čímž si zajistil vítězství s časem 3 hodiny, 28 minut a 53 sekund. K dalším účastníkům, kteří absolvovali neobvyklý závod, patřil kubánský běžec Félix Carvajal.
Ten musel získat peníze kaskadérskými kousky, aby se dostal do Spojených států. Následně se přihlásil do závodu pozdě a maraton běžel v běžném oblečení. Neustále se zastavoval, aby si povídal s diváky a dokonce si během závodu zdříml. O to působivější bylo, že doběhl čtvrtý. Len Taouyané a John Mashiani, dva jeho afričtí účastníci, se jako jedni z prvních Afričanů zúčastnili olympijských her. Taouyaného pronásledovali kilometr a půl od trati divocí psi. Někdo by mohl namítnout, že by byl závod díky těmto problémům mnohem zajímavější. V mnoha ohledech to ale byly právě tyto lekce získané během maratonu, které přiměly organizátory olympijských her k mnohem přísnějšímu plánování, aby se nic podobného nemohlo opakovat. Dívali byste se na takovéto olympijské hry? Napište mi to do komentáře pod tohle video. Bitva u Pelusia. Bitva u Pelusia, která se odehrála v roce 525 před naším letopočtem u města Pelusia na východním okraji delty Nilu, byla rozhodujícím bodem v perském dobývání Egypta, což vedlo k pádu 26. dynastie. Kambyses II., syn Kýra Velikého, chtěl rozšířit perskou říši dobytím Egypta a egyptského faraona Psametika III., který si v Pelusiu zřídil obranou pozici. Peršané však našli jedinečnou výhodu, kterou mohli proti Egypťanům využít. Staří Egypťané si velmi vážili zvířat, zejména koček, protože byli spojeny s bohyní Bastet. Bastet byla bohyní domova, plodnosti a ochrany a ublížení kočce, byť i náhodné, bylo považováno za těžký zločin, který se trestal smrtí. Kambyses se toho rozhodl využít a podle historických zpráv nařídil svým vojákům, aby do bitvy přinesli kočky. Některé zprávy také naznačovaly, že si Peršané na štíty namalovali Bastet, přivázali si kočky na záda a při postupu k egyptské obraně hnali před své linie velké množství koček. Při pohledu na posvátná zvířata egyptští vojáci zjistili, že jim nejsou schopni ublížit a riskovat, že si rozhněvají bohy. To vedlo ke zmatku a jejich konečné porážce. Králíci zaútočili na Napoleona. Napoleon se zapsal do dějin jako jeden z nejslavnějších a nejúspěšnějších vojenských strategů. Ne každá bitva, které se zúčastnil, však byla podle plánu. V červenci 1807 po podpisu Tylské mírové smlouvy, která znamenala konec nepřátelství mezi francouzským císařstvím a Ruskem, uspořádal Napoleon na pozemcích svého panství velkolepý hon. Náčelník Napoleonova štábu Louis-Alexandre Berthier nařídil odchytit a vypustit na loveckém pozemku tisíce králíků. Ti byli drženi v klecích až do počátku lovu. Když nastal čas, byli králíci vypuštěni. To, co mělo být kontrolovaným a poklidným lovem, se však rychle změnilo v chaos, protože se králíci místo útěku před lovci obrátili a vrhli se na lovce, včetně Napoleona. Napoleon a jeho přátelé byli zpočátku pobaveni pohledem na blížící se králíky, ale při pohledu na jejich neunavný postup se smát přestali. Císař se je snažil odehnat jezdeckým bičíkem a lovecká skupina se je pokoušela zahnat klacky a holýma rukama, ale králíci pokračovali dál. Přemohli Napoleona a jeho družinu, hemžili se jim pod nohama a dokonce jim lezli přes kabáty. Nakonec musel Napoleon ustoupit do svého kočáru a přes veškerou snahu zadržet útok králíku byl nucen odjet z areálu. Tito ochočení králíci byli zvyklí, že lidé krmí a pravděpodobně si mysleli, že lovecká výprava přišla nakrmit, takže se snažili dostat ke svým novým přátelům co nejblíže. Divoký západ v Palisade v Nevadě. Kdy za úsvitu docházelo k přestřelkám a zákon byl prakticky bezmocný, alespoň tak si to lidé měli myslet. V 70. letech 19. století bylo Palisade v Nevadě ve skutečnosti prosperujícím železničním městem, které těžilo ze strategické polohy a toku zboží a lidí. Město bylo takové, jaké byste od hraniční osady očekávali. Mělo salony, hotely a podniky uspokojující potřeby cestujících i místních. Obyvatelé se však ve snaze přilákat více návštěvníků rozhodli udělat z města divadelní představení a uspořádali řadu zinscenovaných přestřelek, loupeží a přepadení. Tato mystifikace byla reakcí na senzace chtivé novinové zprávy o romantizujícím zobrazování divokého západu v popkultuře. Obyvatelé Palisade si uvědomili, že turisté a cestovatelé touží okusit pravý divoký západ a rozhodli se jim poskytnout právě to, co hledají. Kdykoliv do města přijel vlak, místní obyvatelé se pustili do akce a předváděli dramatické a přesvědčivé scény násilí. Muži se pouštěli do falešných přestřelek doplněných realistickými zvukovými efekty,
Zdánlivě zraněné oběti padaly dramaticky k zemi. Do hry se zapojily i místní podniky, kdy byly přepadávány salony a maskovaní bandité přepadávali dostavníky. Představení také sázela na dobové stereotypy a obavy a poskytovala nic netušícím návštěvníkům show, podobně jako tomu dnes je v zábavních parcích. Měšťané se těmto představením věnovali tak důkladně, že i ti, kteří byli součástí vtipu, byli občas zaskočeni tím, jak to reálně vypadalo. Výsledkem bylo, že se město proslavilo u lidí cestujících vlakem, kteří se stali svědky těchto scén a kteří o nich následně šířili zvěsti. Příběhy přebírali noviny, což přilákalo ještě více zvědavých návštěvníků, kteří toužili vidět to vzrušení. Netrvalo to ale věčně, jelikož pravda o inscenacích v Palisade nakonec vyšla najevo. V následujících letech město kvůli změnám železničních a dopravních tras pomalu upadlo. Nyní to je město duchů, z jehož minulosti zbylo pouze několik pozůstatků. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.